Ahoj, já jsem televizní vysílač a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to z Restornu návodu. A dneska se budeme zabývat dalšíma strojema na zabíjení. Těšíte se? Asi ano. Pokud jste klikli na tomto video, tak se asi těšíte. Nebo jste možná zvědaví, jaký stroje to jsou, a už vidíte tamhle. A ve předu, že tu trošku více strojů přibylo, tak se na ně podíváme trošku blíže. Počkejte chvíli, než já tam doběhnu, i když by se mohl letět, ale no jo. Tak jo, zde máme Mark 7. Jo, vlastně já tam ještě žádný ty moby nemám. Tak to pardon. A dám si ještě no climb. Tak jo, asi teďka víte, že tohle stroj je na pavouky, respektive na ty cave spidery, který se spawnujou v těch opuštěných dolech. Tak jo, já si jich sem naspawnuju pár. Jo, pár. A jo, fakt pár. Tak jo. Teď jsou tu všichni. No prostě. Už je tu máme. A teďka tonsta páčka, tak ta otevře tonsto. A ještě by se mohlo otevřít tonsty dvě. Tak jo. Pavuci, tak se mi pomocí tonsty vody dostanou sem, pro ty čtyři pisny, které jsou tady. Tohle ta odbočka tak je pro prodloužení signálu. Tak jo, když tam jsou relativně všichni zalezlí pod těma čtyřma pistonama, tak zde zatáhneme zapáčku. Pistny tak je posunou dolů. Jo? Jo, je to tak. A teďka nastává druhá fáze. Tohle to byla první fáze. Tak, druhá fáze, zapnu páčku a pauzce začnou drtit, doslova. A pokud by ještě nějaký pavouk byl zde dole, tak se zde zapne třetí dolní fáze. No a ta dolní fáze tak rozdrtí i ty přeživší. Tak jo, tohle by byl Mark 7. A teďka se vrhneme na Mark 8. Ten je... Co tu děláš? Umři. Hotovo. Takže, tohle je relativně stejný jako tohle, ale s jediným rozdílem. Ano, už ten rozdíl zde vidíte. Je to truhla. Takže je to vlastně stejný typ. Akorát se přidanou truhlou. Tak jo, a zde máme farmu na... Jo. To se stroj také spe... Umři. Ha, vidíš. Tak jo, tohle stroj je speciálně dělaný na jeden konkrétní typ moba. Ano, je to Blaze, který hoří a zabíjí ho voda. Takže je zároveň i déšť. Jak jsme se mohli teďka ujistit. Tak jo. Jelikož Blazeové neplavou v lávě, což je škoda, tak hod budeme muset doufat, že si tam nalezou pěkně. Do toho srdce toho stroje. Tak jsem trošku těch kamarádů dám. To by mohlo stačit. Tak jo. A teďka tu máme tu páčku. Ta je na co? Cože? Počkat. Zkusím zapnout tohle. Hej.
slyšíme se? Jo. Takže už relativně víte, na jakým způsobu to se stroj funguje. Jak jsem říkal, blaze zabíjí voda. Takže asi dá rozum, že ta voda je bude vlastně jo, zabíjet. A to asi dva přeživší hochy zabiju ručně. Tak jo. Ale všimli jste si, že z nich nic nepadá, pokud je zabije voda. Ale tak to nevadí, mám pro vás řešení. Můžete ty nahitované blaze normálně zabít ručo a pak za nich dosanete ty blaze rody. Tak jo, teďka se přesuneme sem. Tohle je Mark 10. Tohle stroj tak je speciální v tom, že zabíjí. Ne, ovce ne, vlky taky ne. Ale ano, kuřata. Normální kuřata. No, já jsem tady viděl, co, jaký stroj udělat, tak jsem si řekl, že by bylo dobrý vymyslet něco na kuřata. Nebo spíš na slepice. Abychom byli v obraze. Tak si jich sem pár dám. A uvidíme, co z nich udělá pistol, no. A dropy tak se nám přebugovávaly sem. A teďka hezky hopr tak je odveze sem. A jak vidíte, pár kuřat už jsem to testoval. Tak jo, tohle Mark 11. To byl stroj na co? Jo, já už vím. Tak jsem si řekl, že když mám stroj na kuřata, tak by mohlo být dobrý dát stroj buď na krávy, anebo na prasata. Tak jich sem hrstku dáme. Pohyb. Jo, vidíte? Proč vy tu stojíte? Jo, vlastně musím páčku. A teďka všechny a všechno, no prostě všechny krávy, tak ty napadou sem hezky. A už nebudou mít sebe menší a sebe větší šanci utéct. A zde tak je jejich noční můra, doslova. A ty dropy tak věsej hopr a jak vidíte, už jsem to zase na pár karavách zkoušel. Takže to by byl Mark 11. A teďka tohle velká skleněná blbost. Tak to je Mark 12. Původně to měl být stroj na zabíjení Endermanů. Ale nějak jsem to nepovedlo. Tak z toho je nějaký univerzální stroj, který je nějak chaoticky to zapojen. Takže si sem dáme pro změnu Endermany ne, mulu taky ne, ovci ne. Kde pak to bylo? Víč ne, zombie horse taky ne, spider taky ne. Netopír taky, husk ne, tanky, eskyky, endermena ne, ale kde je, horse ne, husk, zombie, spider, stray, jo tady je, takže zde se zabíjí prostě všechno možný, větr, skeletoní, vičky, všechno možný. Ale když máme tam tu edici trošku speciálnějších strojů, no tak si myslím, že je to dosti speciální.
Tak jo. Už se mi to tu trošku seká. Tak pustím to ten chaoticky zapojený stroj. A skvěte mě, tak mají mnohní můru. A potom, když to odevřu, tak nějaký přežil, což nevadí. Tak je dáme znova sem. A uvidíme, jaký bone meal z nich zbyde. A teďka se ty itemy sákly. Jo. A ty putujou až sem, myslím. Potom by to mělo jít sem. A potom semhle, a jak vidíte, nic tu není a já sám nevím proč. Ten neříkej, že ten, že tak já už vím, v čem je problém, já už to vím. To je ten dropper, že jo, asi jo, tak ten neumí posílat ty itemy sem. No jo. Ale jak to udělat? Já bych sem věděl, jak. Tak si dáme tak si dáme tohle je ten dropper. A místo cedule, tak si dáme hopper. A ještě si dám jednu super věc, která se jmenuje to je, jo. Tak jo. To je ten dropper, tak ten neumí dávat itemy sem. Takže my potřebujeme, aby ten dropper ty itemy vazval do hopru a ten hopper potom dával do truhly. Jo. Takže tu zajíčíme truhlu. A taky tohle. Tak jo. Aby to mohlo vyhazovat přímo do hopru. Nechte mě chvíli přemýšlet. To by ten hopr musel být níže, než to by ten dropper musel být níže než ten hopper. Ne, já to udělám následovně. Dám to hnedka sem. Ano. Teďka, když já sem dám třeba, já nevím, to z ty dva stacky hopru. Ale proč to ten dropper nehází sem? Nebo jo? No nevidím, že by to 3, 4, 3. Ale se mne? Tak kam to hází? Když ono normálně pracuje. To je se tam s tím práce.
alespoň uvidíte, proč já stavbu nedávám na video, jelikož to by to video mělo nejméně hodinu a nechci, aby tam to bylo zapojený. Tak, hop, hop, hop. Už? To už funguje, jo? Vypadá to, že jo? Ale já radši to napojím. Dva, zde. A teďka to přestalo blikat. Proč? Jo. Aha. Tak už vím proč. Tak už to vím. Mám takže... 4... Jo, jo. Už to funguje, už to funguje. Konečně. A když tu byla ještě ta farma na ty endermeny v uvozovkách, myslím, tak zde byla ještě tak zde je páčka. A ta páčka, tak ta ten redstone signál vede až sem. Zde byly, zde jsou dispenzery, jo, s vodou. A zde uprostřed, tak tam byly čtyři spawnery na endermeny. A pokaždé, když se jich zde naspawnovalo hodně, tak se to zalilo vodou. No, ale endermeny tak se teleportovali i přes tu vodu, která byla zde okolo. Takže proto zde je ještě takovej žláb, aby se ta voda neroztekla do okolí. Ale bohužel to nevyšlo. Tak se to přeměnilo na farmu na ty vidroskeletony. Tak jo. A pro test, tak si jich zde ještě... Ne. Jo. A pro jistotu, abychom si to zkoušeli, tak si jich tu ještě pár spawneme. Uchytil, dovychovatelný žák, uchytil. Tak jo. A teďka se ty skeletoni zabíjejí. Tak jo, a čekám, kdy sem dorazí ten jejich drop. Ano? Jo, já už vím proč. Jakož je tu zapnutý a ten redstone signál, tak se to neposílá. Tak vidíte, jak to krásně mizí? Jo. Teďka to je, hádám, někde zde. Jo. Ne, tak ne. Jo, už jo. A teďka si počkáme na to. Když se mezi tím dám nějaký bordel, co já už nepotřebuju. No radši. Všechno, co se tam vejde. Takže si vezmu tohle. Meč mám, to je dobře. Tak jo. Ale vlastně, tak my teďka neuvidíme, zda se to přeposílalo. No tak jsem... Hele, jo, posílá. Tak jo. A to by byl konec videa. Loučte s váma televizní vysílač a u dalšího videa, nejenom z tohoto série, ale i z dalších sérií, naschledanou. Nech toho.